Krásný dobrý den, zdravím všechny diváky Skutečného života. My jsme akorát teď v Poděbradech a jdeme na gala večer I'm Fighter, který je takový hodně důležitý pro nás gym, protože tam máme 4 zápasy. Původně jsme tam měli mít zápasníků 6, ale holkám se nesehnaly soupeřky. Nicméně budeme tady mít v tomhle nabitém gala večeru 4, jak se říká, želízka v ohni. Tak jsem zvědavý, jak nám to vydaří. Doufám, že to vyjde dobře. Ideálně samozřejmě všechny vítězní zápasy, anebo aspoň dobrý výkony, což je nejpodstatnější. Tak jdeme na to, stíháme to akorát, což je úplně neuvěřitelné, protože jsme měli mít původně velký zpoždění a zvládlo se to akorát. Takže my už jsme v podstatě na místě a jdeme si užít gala. Jinak Eliška jde taky dneska tam poprvý, vej, těší se? Eliška, já se taky těším. Eliška se taky těší. Všichni se těšíme. Organizace Alien Fighter s pořadovým číslem 9. Mojí novou povinností hned na začátku je samozřejmě poděkovat všem partnerům, díky kterým takové akce, jako je tato, mohou vzniknout. Takže velký dík patří firmám JK Moto, Penzion Královské lázně, Poděbradka, La Place, The Barbecue Company, město Poděbrady. Za 10 vteřin, pecka, druhý vin. Protože duel byl ukončen velmi předčasně a vítězem se stává Borec z Vínového rohu. V jiné situaci. Jo, se stává, no, ale jako 3x naulený po sobě. Pauza mezi zápasy. Většina lidí utíká ven, protože dlouho jsem nezažil takhle vydýchaný vzduch. Jinak s jakým skóre pro Brothers 2 vítězný zápasy, jeden bohužel prohraný, ale jinak zápasy pěkný, hezký výkony. A uvidíme, už se nám blíží poslední 4 fajty a David v hlavním zápase proti Cvernovi. Tak oba se těší. Tak to je prýšák. No dobře, ale je v Prahy.
To je jako kdyby Morče se narodil ve stáji. Je to tak, děkuji mnohokrát, děkuji. Tenhle ten zápas si to zaslouží. Takže pojďme dál. Do 120 kg. Hlavní zápas dnešního gala večera. V těžké váze. Podle profesionálních pravidel 3x5 minut. Jako prvního borce pozvu zápasníka do rohu šedého. A tím je na večer I'm Fighter máme úspěšně za sebou. Čekali jsme na to dlouho a máme to hotový. Finální skóre pro Brothers Gym je 2-2. Dva vítězní zápasy, dva prohraný. Gratuluju vítězům, gratuluju poraženým k zápasům, protože přece jenom už jenom to vlíz do toho. Skončilo to rychle, bohužel oba dva prohraný zápasy. My jsme věřili, že to dopadne. Nevadí, nedopadlo, dopadne to zase jindy. Tak se budu těšit zase u dalšího videa na výhru. Mějte se krásně, co vám daří a aho.